Co myslíte, co má společného, a teď schválně, kachní prso s omáčkou z pomerančů a investice do zajištěných fondů? Československá obchodní banka chtěla médiím a veřejnosti představit své portfolio investičních fondů a požádala nás o pomoc. Jak jsme na to šli? Především jsme potřebovali zbořit mýtus, že investování je komplikovaná a riskantní záležitost. Sáhli jsme proto po něčem, co je všem blízké a čemu každý rozumí – po jídle. Během setkání s nejvyšším vedením ČSOB v Bystru v Pražském burzovním paláci jsme odborné a ekonomické novináře podrobně seznámili jak s unikátním portfoliovým přístupem, tak i s avizovanými technologickými novinkami, které pomohou klientům spravovat jejich investice. Na akci jsme účastníky zvali osobní pozvánkou v podobě jídelního lístku. Novináři si mohli zvolit z opatrného, odvážného a velmi odvážného degustačního menu. Jaký investiční profil si na základě vybraného menu zvolili, se ale dozvěděli až po akci, kdy obdrželi složení jejich vlastního investičního portfolia v grafické podobě. Výsledky? Akci pokryla většina oborových online médií a několik článků vyšlo i v tištěných titulech. Všechny výstupy zahrnovaly informace o novinkách a nástrojích, jakými ČSOB v roce 2017 investory podporuje. Do médií se tak nenásilně podařilo dostat bytostně produktové téma.